Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Srdečně zdravím u vašeho výkladu a uvidíme, co karty zobrazí pro všechny zrozence od 7. srpna do 15. září pro měsíc duben. Skoro se mi chce podle těch prvních těch třech karet říct. Hodím si šlofíka, pak se půjdu projít a podívám se, co se stalo. Jako kdyby.
To nebyly teď nějaký velký aspirace na velký činy. No jo, budu šetřit energii, budu šetřit penízky, budu si dělat nějaký představy. Hlavně, ať mám ten svůj vztah pevný. Potřebuju si trošičku šetřit ty svoje síly ve smyslu, že si to musím plánovat. A o sílu, o tu tady jde. Ale hlavně, nedej Bůh, aby mi tu sílu vzala třeba ku příkladu partnerka, nebo matka, nebo nějaká ženská osoba v mém životě. Já tu sílu potřebuju. Paradoxně, tu sílu ale potřebuje skutečně ta osoba, která stojí vedle vás, protože to je obecný výklad. A byl by tento výklad pro muže, nebo pro muže, tak pak by to znamenalo, že co by to znamenalo, přátelé? Když se na to ladím, žádnou změnu. Žádnou změnu. Bylo by to úplně stejný. Nebylo by to jinak. A je-li to výklad pro ženu, je to zase stejný. Ano, je to stejný. Neznamená to, že by císařovna byla muž. Takže skutečně ta císařovna tady představuje v tom obecném výkladu ženu, ženskou osobu ve vašem životě, ať jste žena nebo muž, jako ten to poslouchá. Jo. Já teď jenom čekám, až se to celý přeskládá energeticky, ten výklad, jo? Proto tady tak jako k ničemu teď nesměřuju. Že bylo hodně důležité si uvědomit, že ta císařovna je žena. V každém případě žena. Manželka, matka, babička, ta ve skutečnosti potřebuje sílu a potřebuje spojence. Potřebuje o tom vědět. Ale rozhodně, co nepotřebuje, je, abyste ji ovládali, nebo abyste ji nějakým způsobem manipulovali. Přičemž mně chodí, že to děláte velmi chytře, když na to přijde. Skrz ty vize, skrz ty plány. A pořád ji jako zahrnujete do těch plánů. Přičemž to není to, co ta císařovna tady chce. Ona chce jako spojenectví, chce sílu, ale rozhodně nechce, abyste s ní automaticky do všeho počítali, abyste určovali chod jejího života. To, jestli vy ji uvaříte, nebo ji neuvaříte, ona si chce vařit sama, mi chodí říct. Já si tady budu klidně v té kuchyni v rohu klohnit tu svoji bramboračku na dnešní den. Vy si vařte, co chcete. Ale mami, proč bys vařila? Vždyť my vaříme pro všechny, tak se snad najíš s náma. Já si chci uvařit bramboračku. Rozumíte mi teď trošku líp, když to dávám takhle do praxe? Že ta císařovna chce spojenectví, chce sílu, ale rozhodně nechce, abyste ji zahrnovali do svých plánů, jako kdyby byla nesvéprávná osoba. Přičemž vy to tady máte docela hození na pohodu. No a hlavně, abyste si to jako ulehčili. Vlastně si to chci všechno ulehčit. Si to, aby to všechno běželo jak po drátkách. Takže já si zkouknu, co je potřeba udělat. Vidím, že tohle je v pořádku. Potřebuji ušetřit trošku. Potřebuji se rozložit svoje síly. Takže jo, takže tenhle týden mám v plánu tohle, tamhle to. Tadyhle ji odvezu k doktoru. Tamhle s ní zajdu. Tadyhle s ní nakoupím. Ale co ona jako v tom? Ona tady je jako kůl v plotě, se mi chce říct, on je tady jak patník, on je tady v tom rohu jak patník. A mně přijde, že i v tom není dobře. A už je docela z toho ošklivá v té tváři. To je císařovna v této kartě vždycky ošklivá, protože na ní působí nějaké síly, které ona nechce jako vlastně přejímat, ale nutí to přejímat. A ona oškliví tím víc, čím druzí jsou jak saně na ní. Takže víceméně, lvi, no jo, vlastně, kdo by se lva nebál, že jo? Teď mi to dochází pomalinku, že vykládám pro lvi. No jo, lvi, no tak hold, musíte prostě trošku zvolnit. Ona tady má čistý záměr, tady to jako je. A ona by vám i pověděla, že
chce být s mladšíma lidma. Ona se pořád kouká na ty vaše ustarané obličeje. Je tady i touha po nějakém závazku. Chce se o někoho starat. Nebo o něco. O pejska, o kočičku, o děti, o něco, co je její vlastní. A když tohle ten výklad, a přičemž tady není vůbec náznak nějakého domu, ale skoro mi to přijde jak půdorys domu, když to vezme jak půdorys domu, tak tady ta císařovna je strčená do nějaký komory, ze který vychází, jako kdyby to, ten zbytek domů měl být taky její a úplně mi chodí říct, ale ty tady bydlíš s náma, ty tady můžeš s náma bejt. A ona prostě je v té místnosti zařála a tam nechce bejt. Jako kdyby ji někdo vytrhl z nějakého jejího přirozeného prostředí a šoupnul ji do té místnosti a řekl, že tam musí být šťastná, protože je vlastně s celou rodinou a má být vděčná, protože je o ní postaraný. A ona prostě byla šťastnější, já nevím, ve svém starém porozbouraném domě, kde si žila a bylo jí jedno, jestli má špinavou burlehu nebo nemá, bylo jí jedno, jestli má zimu nebo nemá, hlavně jí nikdo nic neordinoval, nikdo nic neříkal. A hlavně se o všechno starala sama. Tady Will, vy máte jako energii, že jste jí jako pomohli, vy jste jí vlastně zachránili, teď vy jste zrenovovali ten svůj dům tak, připravili jste jí ten pokoj, v něm byla šťastná, no není v něm šťastná, prostě není. Nevím, proč to teď tady stávám k té jako mamince, babičce, ale může to být i přeneseně někdo jiný v podobné pozici. Jo. Hlavně touží po společnosti. No jo, ale ne vaší. Ne vaší, přátelé. Ne vaší. Ne vaší. Tréma. Před vámi jako kdyby měla trému, takže ona bude radši mlčet, ona bude dělat, že vlastně vůbec nezajímá, co děláte, co řešíte, o čem mluvíte. Bude taková tichá. Máťa, no nejradši by si zakouřila v tom pokoji, ale to byste určitě cítili přes dveře, že se tam zapálila a nedej Bůh, kdybyste věděli, že kouří, protože na to svoje zdraví to kouřit nemůže. Ty jsi zdávala svíno, to jsi nemohla říct, mohli jsme ti tady odlejt. No jako úplně vidím tohle ty scénáře. Jeskyňka! No jasně, zavřeli jste jí do jeskyňky. A prej, že ji ochraňujete. Princip dole, těhotná žena suší své vlasy. Mně chodí říct, že to je jako něco, co ještě sklidňuje nějaký její rituál, že si češe vlasy, že se cítí dobře ve svém těle, že potřebuje svoje rituály, které jako kdyby někdo vzal nebo ukrad. A ona ví, že to jako potřebuje pro ten svůj život. Ochrana přírody je princip nahoře, co znamená, že oni jakoby po vás se chce, já to teď stáhnu na vás, protože jsem tady celou dobu hovořil k té císařovně, ale možná je, protože to je obecný výklad, že to jste vy, ta císařovna, která je v podobné pozici, mě teď taky napadá. Nicméně ochrana přírody je teď, jakože se chce po těch lvech, aby byly víc ochranitelský, než jako... Jak se má ochrana přírody k zoo, mi chodí říct. Jo, že tady ta císařovna je fakt, jak kdyby byla v zoo. V zoo. A housenka, to je syntéza. A housenka potřebuje se jako najíst, potřebuje, proto asi tady jsem hovořil o tom rendlíčku, potřebuje se najíst, aby než se zakuklí, nevím, než se z ní vylíhne motýl, než přejde někam jinam, jeskynka potřebuje být ve své jeskynce. Dává vám to smysl, když to takhle říkám. Jako já vidím zcela živý obraz jako, a docela mě ten obraz baví a zároveň mě i rozčiluje, že bych nechtěl být v roli té císařovny. Takže si jenom vyjasněte, kde vy stojíte. Jestli jste tady v té části domu, nebo tady v té. Není tady teď jenom žádná rada, jo, v těch kartách. Mně přijde, že teď to takhle je, teď to takhle nějakou dobu bude, tak najít prostě správný hranice, jako uvolnit to sevření té císařovny. Císařovna Holt si bude muset říct, co chce. A bude muset říct, tak podívejte se, jestli tady s váma mám bejt, tak to bude takhle, takhle, takhle. A jestli ne, tak mě radši dejte do domova důchodců. A nebo mě vraťte tam, odkud jste mě vzali. A nebo někam půjdu sama.
Nějak se potřebuje vyčistit vzduch, takže čistěte, čistěte a já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa.